Ahoj, děti. Stranu 15 nadepsanou A15 zakončíme čtvrtým cvičením. Prosím, podívejte se na zadání, které si přečtěte. Chvilku počkám. Spočítej a napiš. Tak počítat budeme tady. 8 a kolik chybí jo, do 10? Tady je svorka a ještě a kolik chybí do 11? Pojďme si to ukázat na dopočítadle, tak jak pak ten příklad tam je. 8 a kolik chybí do 10 a potom ještě dál dopočítáváme do 11. Na dopočítadle osmičkový pásek a kolik chybí vlastně do jedenácti, ale měli bychom se zastavit tady na desítce. Takže to doplníme. Do deseti chybí dvě, takže to doplníme sem. A ještě do jedenácti jedna, a to doplníme sem. Tak, prosím. Teď se vrátíme do cvičení a ještě jednou. Osm a do deseti dvě. A jsme na desíce a do 11 ještě jedna. Tak a tady koukám, že nám něco ubilo. Ubyla nám tady ta svorka, ale zůstal ten růžový nebo světle fialový, ta jedna, jak tomu budete říkat, rámeček, který nám znamená, který značí, že tady... Musí být 10. Tak jak to bude? 9 a do 10 chybí 1. A od těch 10, tady od toho rámečku ještě do 15, chybí 5. Tak rozumíte tomu? To jsem rád, že ano, takže si přerušte video a dořešte, a potom se sejdeme a porovnáme si řešení. fajn. Tak, dejme pokračovat. Do kolika, že tady je ten rámeček? Do 10. Správně. Takže 6 a do 10. 4 a ještě do 11. 1. Tak. Ještě jednou Do kolika je tady ten rámeček? Do 10. Takže 7 a do 10 chybí 3 a ještě od 10 do 14. 4. Tak tady už to psát nebudu. Už jste si to zapamatovali. 4 a do 10 chybí. 6 a do 12. Ještě 2. Máte to tak? Já ještě nevím, jestli je to dobře. Jo, řešení svítíme všude zeleně. Bez vás máme to správně, takže prosím, takhle to mělo být. A já si myslím, že to už tomu rozumíte. A jestli ne, jak to říkám vždycky, nevadí, budou další cvičení, kde budete moci to pochopit anebo si to procvičit.